Krásný dobrý den, dámy a pánové. Dnes jsem si pro vás připravil rodinný dům 4KK s garáží a zahradou. Vítejte v Modřicích u Brna. Klidné místo, dostatek prostoru a krásná velká zahrada. A ještě k tomu Brno na dohled. Zní to zajímavě, že? Mé jméno je Lukáš Pelikán a budu se tu na vás těšit.